Já jsem Valenka a vítám vás při dalším videu. Kruci, tenhle pozdrav už je moc nudnej. Budu si muset něco novýho vymyslet. No nic, tohle jsem vám říct nechtěla. Chtěla jsem vám říct, že tady to video je sestřih z Geekcampu. Snad se vám bude líbit a na příští Geekcamp taky pojedete. Jinak sestřih z Geekcampu natáčel i Steak, kde jsem i já na těch videích někde, takže se určitě můžete kouknout a video najdete normálně na Steakovém kanále. Takže se video teda užijte a zatím... Ahoj, vítej při videu, který se jmenuje Trip do Chotěboře na Geekcamp. Můžeme si tady ukázat, že právě uklízím a chystám se. Je středa a bude 9 hodin a už jsem skoro připravená. Tady taška s věcmi, boty, všechno, sladkosti a na notebook. Za 5 hodin odjíždíme na Geekcamp do Chotěboře. Takže zatím čos. Takže za chvilku je půl druhý, což znamená, že za půl hodiny odjíždíme na Geekcamp. Yeah. Jedem! Čus! Oni jsou přede mnou. Naproti nám jsou metro. To je sem každý rok. Takže jsem tady na pokoji, to je můj pokoj, ano. Takhle se můžete prohlídnout. Mě to říkal osobně. Dobrá, on to říká každému druhému osobně, ale... Okay, ale nebo co máš tuhle. Ne, to je fixky. Dobře. No, když to bude bez bara. Pijte sem text a budete tak cool. Jako já. Komo. Tak asi prý ne. Jako to vypadá, když metro zvylazuje svýho pokoje. Protože to je kvůli mě, že jo? Já mám pocit, že mě někdo sleduje. Ne! Let's go, kej, jak ti drone! Takže takhle nějak vypadal můj první den a ty ostatní dny už nebyly tak záživný jako ten první, takže tam toho už zas tak moc nebude, ale určitě tam nemám úplně všechno, protože při těch hrách, co jsme měli, jsem nemohla natáčet, ale natáčel něco Steak, takže fakt vám doporučuji, koukněte se na Steakův kanál a sledujte YouTube Real Geeku, kde budou taky nějaký videa. To není má postup. Luka, co máš? Není tam nic modrýho a není tam kniha, takže já mám bod. Až ten duch. Jo, počkej, to ne, tam je. Já mám bod. Kristof, ano. Je pravda.
Tak, tohle byl druhý den a teďka sem vám hodím ještě nějaký závěry moje, i které nejsou moje, ale od jednoho kluka, který mě tam házal fotky. Možná tam uvidíte nějaký fotky a vlastně blížíme se ke konci. Tak ahoj, pozdravujeme Falenku, je úplně úžasná, skvělá je to vaše, like a subscribe. A tohle to nebylo, jo. Čtyřmi hlasy je tým Stejka. Tak, tady to už je konec tohohle sestřihu a teď už si to jen nějak zhodnotíme a řeknu tomu pár věcí. Řeknu vám to takhle. Geekem byla superová akce, kde jídlo bylo úplně v pohodě. Ubytování taky, žádný luxusní hotel, ale na to přespání to bohatě stačilo. Poznala jsem tam strašně hodně lidí a všichni byli fajn. Hlavně jsem poznala YouTubery a Terku a Honzu z Real Geeku. Zábava, Kinecty, Playstationy, Xboxy, deskové hry, všechno tam bylo, se vším jsem prostě spokojená. Jsem ráda, že Real Geek to uspořádal, takže děkuju moc. A pokud jste nebyli vy na tomhle Geekcampu, tak určitě pojďte na další, protože když jsem se bavila s Terkou, tak další bude. Já určitě na další pojedu. Tolik věcí, kterých jste si tam mohli vzít na konci, prostě všichni si tam mohli něco vzít. Já jsem si třeba dovezla takhle náramky Real Geek, Walking Dead, Steak, Artix, Aty, Mad Bros, tričko, plakáty různý, prostě všechno možný. Mohli jste si to tam vzít. Prostě to byla bomba. Prostě se mi tam líbilo akorát na jednu věc, že nebyla tam Wi-Fi, což mě osobně to nevadí, ale třeba aspoň na večery mohli zapnout, protože bych řekla, že hodně lidí bych se třeba rádo někam kouklo, pokud nemají internet v mobilu. Já jsem se samozřejmě mohla kouknout, ale chtěla jsem vám uploadnout na YouTube videa, ale nemohla jsem, za co se taky omlouvám. Ale Wi-Fi, tak to vůbec není žádný problém, jako já se bez toho obejdu. Takže tady to je asi všechno k zhodnocení Geekcampu, bylo to super a příště pojďte i vy. Tak doufám, že se vám můj sestřih líbil a celý tady to video. A sledujte mě na facebookové stránce, která je vždycky dole v popisku videa. Už tam mám 150 lajků a věřte mi, hoďte tam ten like, protože dozvíte se tam, kdy vydám video, kdy jsem vydala video, fotky tam dávám, prostě všechno možný. Koukněte se na Stejkovo video a dejte odběr Real Geeku na YouTube, kde se přidají videa, který jsme my jako tým vytvářeli. Já jsem byla v týmu Stejka a první video bylo na téma budoucnost, který snad bude někdy teďka na YouTube. Všechno najdete na YouTube na Real Geeku, ale ještě to tam není. Lajkujte, sdílejte, komentujte, dejte mi odběr, pokud chcete. A já se s váma loučím. Ciao.
teda ždět.